Máš go? Dobrý den, tady je Hlavičková e-shop Máš go. Co pro vás můžu udělat? Já bych chtěla botičky do sněhu, do soli, aby neklouzaly a byly teplé. Poradíte mi? Nazdar kamarádi. Zadání botiček je velice široké a neexistuje na to jednoduchá odpověď. Pojďme si zúžit ten prostor, v kterém se budeme pohybovat. Botičky do města, kapitola první. Pohorky, podrážko. Podrážkové botičky jsou voděodolné, snadno se obouvají a docela dost vydrží. Nevýhody jsou dražší, pro psa jsou větším zásahem do mechaniky pohybu a pes si na ně musí zvykat. Gore-Texové Polartrexy s vibramovou podrážkou. Mají zapínání na suchý zip, manžetu, která zajistí, aby dovnitř nepadal sníh. Ruka má vysoké botičky Prof Boots na 2 sucháče a nízké botičky Prof Shoes, které jsou nižší a trošku víc do nich může padat binec. Kapitola 2. Rukavičky. Ruka Thermal Shoes. Jsou teplé, nejsou voděodolné, můžou klouzat. Prodávají se po 4 kusech, takže jejich cena není nějak dramatická. Kapitola 3. Do rozsypané soli můžete použít i univerzální pogumované botičky. Nejsou zcela voděodolné, ale stále jsou lepší než nic. Non-stopý protektor anebo vyšší štíhlejší VIP Max Protect. A kapitola 4. Botičky z tenké kordury. Tenké sněhové botičky mají zpočátku voděodolnost, ale časem promoknou. Jsou dobrým řešením zvlášť pro malé psíky, pro které neexistuje varianta v pohorkách ani v pogumovaných botičkách.